Takže nemůžu vzít dokonce placebo, že jsem to nechal. No, tohle si slyšela v divadle, to Thank you.
aby tam byla pístou na pláč. Hlavně, aby se počasí. Jak nevím, je počasí, tak není žádná dovolená. A obzvlášť na hře. Jako možná nejde, tak je všechno pěkně. No. Na Šumavě, když je, tak můžeme jít aspoň na hodně. Víte, ďáku. No? Ona tak pořádný pláštěnce. No jasně, že pořádný pláštěnce. Co pak někdo chodí, co dá bez pláštění? Chodí, úplně má tu kyně. Sám chodí kvůli se tečníkem. A jo? Červený. To já to mohlo. Ty jsi fakt dobrý. Rozhodl jsem se, že do spožení autobusu
Koupila jsem krátkou flašku. A jednou jsem praktikovala dokonce i anální sex. A potom se černá připravovala jsem šanová. Nevěřte mu, pane řidiči, zrovna před chvíli jsem ho viděl, jak se tká zasadalo.
A za páté samozřejmě skákání.
kvality v nejblech látky. Jasně. A holky, odkud jste? A co v té naší paní cestově, že to je plném kapsického spolku celé dny mít a nové dělat? Že vy tam v tom nejlidném srdce Evropy něco studujete? No nechte mě, kolika prsty držíte, prosím, drujíte? Dvěma, jasně. A druhá zároveň poslední otázka. Jak byste se tvářil ve frontě před dámským vence? Já, věděl jsem to, jsou z filozofické fakulty. Pingo. Try to guess. I mean this would be a little bit more difficult because there is no queue in front of our toilets. Ale v Roskve, žereme všema deset. Mimochodem, jak se stvářil ty, kdy se ptát s tými zákony byla frontá? No naštvaně, a když už vyšel zpátky kolem té fronty, tak bych se tvářil i chceně. No jo, dělá nám starosti. Kdy byste, že vůbec neprolel, protože naše slečna prvotkyně, že má většinou povrchní a krvičku volu. Vůbec. Tak, tak. Úplně ho připravila, jo, pronikavý zrak, které ho není mnohem mluví, než všichni ostatní. Já předpokládám, že se o jeho pronikavém zraku na pokud neučili. Promiňte, vy asi na mém zájezdu? No, to já si nemůžu počít. Ještě mám takové štěstí. No já myslím, že se štěstí po něm přeceňujete. Takový samý spisovatel. No, ono je to s tou slávou po něm relativ. A na mém zájezdu? No. Já vám musím něco říct. Sice nevím, proč se stydíte, ale musím vám říct, že se stydíte do zás. Tak já vám to teda řeknu. No, já nevím. Mám vám to říct, mám. Určitě. Já jsem ještě žádnou vaši knihu nečetla. Ale četla jsem skoro všechny vaše rozhovory. No, to je dobře. Ty zkrátky, že pastikování uviděla, připadalo mi, že máte zkrátky vlasy a větší nos. Mavší a větší než kdo? Než já. No. Říkala jste něco, slečno. Říkala jsem, že máme věci s takovou sladné jako spisovatele. Neříkám, to víte. Neříkej, ne. A jak pak se jmenujete? Max. No tak to už není tak mladý. No, ale je. Mladý. Slečno, prosím vás, pojedete se na ten fakultativní výlet? No pokud budete zájem, tak pojedeme. Seznámila jsem se tam s něbožníkem manželem, teda. Naopak, díky vám konečně chápu význam slova popularita. Jsem totiž strašně ráda povídám o literatuře a o umění. To já taky. Stejně vás se odbudu napsat tolik stránek. Tak stačí napsat jednu stránku denně, třeba za rok můžete mít celý doma. No stejně, já bych to asi nedokázala. To v každém případě, kdy se vám to snadí do těla. Všimli jste si těch slunečnic? No, všimla jsi si těch slunečnic? To jsou naprosto fantastické. To jsou fantastické. Jsou sytě hnusí a to je neuvěřitelné. Na co já se myslím? Na kole? Ne, na paso. Tak jsou zpříjmený, víte, jak se to majestátně zpříjmený a neuvěřitelné. Ti řeknu.
spisovatele musí jít opravdu. Častný doložitý, který nejenže používal hotové legendy, a do živé pohádky vkladou pravdu. Nejvyšší umění veškeré poezie spočívá v tom, že se pravda vyšší s obraznosti, aby se nakonec spojilo uvěřitelné s těchotřictvím. Za 20 minut zastaví tak já. Pán, co to zase je?
se hlavně najíst a ne se dívat na fotky nebožtíků. Ne. Ne. Ale nakonec dělej, jak uznáš za vhodné. Co pak ti to vrátí, ještě se tady zabiješ. No můžeš mi říct, na co ještě čekáš? Už jsem mě tam obal zás. Pani Cuzano, to je můj dědí. Ne, ne, já to řadu nechci. To je jsem já. Jo. A to je můj dědí. Božtí, poručené božtí. No, to je na mý konce vidět. To je svatební. Jo, to byla svatební a takhle rozmazána. No, ne. Ukažte to Jakoukovi, určitě se to bude líbit. Jakou? Můžeme rovnou na to už máme. Dám vám adresu. Mami! Tak
Thank you.